Hralidovi detektivky, část 7. Nemocnice. Když Slajreka odvezli do nemocnice, tak sestra řekla: "Položte ho sem." Sestra na Slajreka řekla: "Bolí tohle?" "Ano," odpověděl Slajrek. Sestra řekla: Poleží si tu asi tak 2 týdny." Hralid a s ostatníma vykřikli: "Dobře!" Odešli z nemocnice a Hralid nabídl, jestli nechtějí jít k němu domů. Řekli, že jo. Když přišli domů, tak Arnošt vyskočil Hralidovi do náruče. Když se domazlil s Arnoštem, tak šel Hralid ulovit a usmažit ryby. Jak usedl ke stolu, tak Dedecky řekl: "Ta ryba je dobrá." Hralid vyprávěl, co do ní vše dal. O 2 hodiny později Hralid dojedl rybu a šel umývat nádobí. Rozloučil se s kamarádama a šel spát.